Zdar, Martě! Verec, je strašná kosa, takže hodně rychle. Zřídili jsme doménu skiova.cz a chceme vám nabídnout mail, pokud byste měli zájem. Takže kdo chce být děvečka skiova.cz, šohajskiova.cz nebo zrzek, zavináč. Ten už je zabraný. Jo, zrzek je zabraný, jeřelík je taky zabraný. A Frýďa si to zabere za chvíli. Takže ten taky ne. Je to jo, za 20 na rok, takže... Za 20 na rok, ano, přesně tak. A ještě máme takovou malou soutěž, kdo vymyslí nejoriginálnější název, tak to má zadarmo. Ano. Takže píšte jí názvy. A jestli budete chtět být rodina, není problém si dát třeba, jsme rodina z Kyjova. Přesně tak. To se dobře pamatuje. To se mějte a čau. Terec.